Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice trenčkotů, milovnice různých kabátků a hlavně také milovnice širokých kalhot a my si ukážeme, jak široké kalhoty nosit spolu s jinými kousky než jenom kropnutými bundičkami. Trenčkoty a různé parky, bundy válcují světová mola a je nám jasné proč. Aktuálně mám na sobě kousek, který najdete nyní na www.lagabriela.cz a mě na něm baví jeho nadčasová záležitost, přitom variabilita a funkčnost. Klasické ramení vecpávky vám vydefinují postavu, tak jako byste měli na sobě klasický kabát. Takže vám ramena nepadají, jsou definovaná, přesto se jedná o parku, která je více streetwearová a více sporty. Tunelky v pase, tunelky ve spodní partii. Uděláte si puff efekt anebo necháte áčkový střih. To už necháme čistě na vás. Každopádně vypočívkovaný kabátek s kapsami je za mě báječný. No a jak vypadá na postavě, no tak to si pojďme pustit teď aktuálně, protože jsme natáčeli na Stříbrném jezeře. Byla to paráda a já věřím, že se vám budou záběry líbit a poinspirujete se, jak nosit kabátek třeba u vás ve skříni a jak ho kombinovat. A jsme u trenčkotů. Opět se nám dostali do módy a já jsem za to velmi ráda, protože oni byli, jsou a budou. Trenčkoty nikdy nevyjdou z módy, jenom mají svoje velké návraty a u toho jednoho z návratů jsme právě teď aktuálně. Co je tak nového a inovativního na tom, že trenčkoty jsou zpět? Je to jejich délka. Délka až ke kotníkům. Velice rafinovaná záležitost, která opticky prodlouží postavu. Do výšky je úplně jedno, co si pod to dáte, protože to vlastně zakryjete tím pláštěm. A výhoda tady těchto kabátků je, že mají definovaná ramena, která jasně tu linii ukážou a tím pádem opticky zeštíhlují. Nejedná se o kabátek ve stylu oversize, prosím ženy, ale jedná se o vyštíhlenější siluetu, takže při výběru velikostí raději pište na e-shop @lagabriela.cz, aby jsme vám změřili míry, protože já osobně, přestože jsem u Monary 34, tak tento plášť díky svým širokým ramenům mám velikost 38 a tak je mi pohodlný a tak ho ráda nosím. Takže nebojte se třeba větších velikostí, protože tady opravdu tak, aby vypadal skvěle,
mimochodem toto je můj osobní kousek, tak prostě je potřeba zvolit správnou velikost. Každopádně pak vám bude sloužit leta, leta a leta. Proč zvolit zrovna tento plášť a ne jiný? Určitě vám řeknu jeho velkou výhodu a to je to, že velká část složení je na bavlně, to znamená, tento kabátek s vámi dýchá, je vodě odpudivý, takže opravdu i lehký deštík, je to přesně na ty povětrnostní podmínky, které jsme zažívali, kdy foukal ten severák, kdy bylo prostě to počasí trošku nevlídne, tak on opravdu zvládne právě klidně vaše holé nožky a na tom tento plášť, který vás vlastně ochrání proti větru, proti vodě, je opravdu geniální a báječný a já ho mám velmi ráda, protože těch stylingů, které můžete vytvořit, ať už jdete teda do toho sportistylu, anebo do té elegance, je mnoho. Ještě pár rafinovaných detailů, které možná nevidíte, když stojím čelem a je jasné, že teď jsme si pustili videa, určitě se vám líbilo prostředí a já doufám, že jste se dívali na kombinace právě s širokými kalhotami. Jak se to nosí se zvonáči, jak se to nosí se širokou nohavicí a tak dále. Ale já se vám ukážu určitě i z boku, protože když se ten plášť zapne a zaváže, tak tady tato partie, která trošičku schválně má odskakovat od postavy odzad, tak vám vykrouží opravdu vosí pas. Takže, milé ženy, tento plášť prostě bude vypadat na vás tak, že budete opticky vypadat o několik kilo hubenější. Oproti těm oversize modelům, které můžete objevovat samozřejmě v různých jiných obchodech, protože říkám znovu, jedná se o veliký návrat těchto trenčkotů a teprve jsme na začátku toho velkého comebacku, takže ještě to bude sílit. Kdo si pořídí teď na jaře, jako by ho našel na podzim. Očima zahlížíte tady na ten růžový kabátek a ten už teda patří mezi ty klasické délky, protože jsme mysleli i na ženy, které třeba neví, co s takovým dlouhým pláštěm, nejsou si úplně jisté s tím, jak ho nosit a tak dále, ale přesto touží po nějakém trenčkotu. Tak nechali jsme vyhotovit tento pláštík i v růžové, v pudrově růžové, přenádherná barva, která se skvěle hodí ke světle modrým denimkám, je to opravdu krása. Ten plášť vypadá úplně totožně, akorát má tu kratší délku a samozřejmě jsme mysleli i na ženy, které touží po camel barvičce, takže tady teď vidíte sestřičku toho mého osobního dlouhého pláště, tak tady vidíme tu klasiku v tom kratším provedení. Jedná se o materiál, který má trošičku paměťovou strukturu, takže on je takový mačkaný, není úplně vyrovnaný, je to tak záměrně, takže opravdu vydrží i takové horší zacházení, nechci říct úplně, no prostě když ho hodíte na sedadlo do auta, tak bude vypadat dobře, když si ho vezmete. Svůj pohled ještě zaměříme na kabátky, které vyloženě sluší ženám s postavou tak do 1,70 m. Vyšší postavy, zbytečně byste si půleli tu postavu. Já už přeci jenom v těchto kabácích nepůsobím tak dobře, jako žena, která má třeba výšku 1,68 m. Pak ty proporce jsou vyloženě žádané a vyvážené, takže vřele doporučuji ženám, které třeba nosí rády denimky, nebo třeba
elegantnější kalhoty a chtějí nějaký jarní pláštík, který bude mít fazonu, styl, bude elegantnější. Máme tady hned dvě varianty, dvě verze barviček a já vám hned vysvětlím proč a pustíme si samozřejmě video. Protože tady máme jemnější takové geometrické květy, které přecházejí od bílé po šedavou. Tady máme béžovou, šedou i modrou. Takže ženy, které nosí třeba více černé kalhoty nebo třeba tmavě modrou rády, tak zvolí spíše tuto variantu. Ty, které rády nosí pudrovější odstíny, do šeda odstíny nebo jemně bílou, tak pak skvěle vypadá tady ta jemnější varianta. A jak vypadají oblečené ty kabátky a jak je skloubit s béžovými kalhotami, šedými kalhotami, ale hlavně širokými kalhotami, tak na to se půjdeme podívat právě teď na video. A jsme u Kira kolekce. Královská modř, černá a bílá. Přenádherná barevnost, překrásný vzor, který můžete a nemusíte použít, protože na mě už můžete vidět, že i jednolité plochy, takzvaný color blocking, může vytvářet krásné efekty. Mám na sobě kalhoty s vysokým pasem značky Munary, tričko Basic, Pima bavlna značky Munary a na to jsem dala Kiru. Kira je báječný výrobce. Já miluji jejich filozofii, kdy oni opravdu jdou do ekologických materiálů, do skvělých barviv, prostě do všeho, co chcete od oblečení, od luxusního oblečení, aby nejenom bylo krásné, aby nejenom sedělo, ale aby nezatěžovalo tu planetu zbytečně. A to nás na Kyře velmi baví a zdravíme návrhářky, protože se vždycky těšíme, co nového pro nás z Holandska do České republiky krásného vymyslí a připraví v kolekci. Tato kolekce je opravdu v barvě, která už evokuje to trošičku léto a takovou tu nádhernou letní atmosféru. A my se pojďme podívat, jak jsem zkombinovala cardigan trošku jinak, než mě vidíte teď s širokýma kalhotama a bílým tričkem. Jak to vypadá, když to přepneme do mírně sporty looku? Ano, nyní jste viděli nádherné džíny ve zkrácené verzi značky Parami a jmenují se Jill. Takže novinka na e-shopu www.lagabriela.cz a kalhoty značky Parami, které se skvěle doladí právě do kolekce Kiry. Když jsme u těch upletů, ukážeme si krátké sáčko, to už znáte samozřejmě v zelené verzi, i v té královské modré vypadá báječně a přenádherně, ale co vás určitě zajímá mnohem víc než jednolité barvičky, tak jsou právě tyto vzory. Thank you.
máme tady sukínku, která je dlouhá. Podíváme se, zda je podšitá. Ke kolenům ano, pak už teda délka dlouhá s volánem, tady nožky nám trošku budou prosvítat. No a samozřejmě ty rafinovanější z vás použijí tuto sukni klidně jako šaty. Kira se musí představit celá, protože je prostě báječná, skvělá, úžasná, nádherná. No a když jsme vybírali, jestli tu barvu, nebo základ, nebo barvu, tak jsme nevěděli, kterou dřív, protože každá vypadá úplně jinak. A hlavně ta transparentnost, ta lehkost a ten mimořádný materiál je přenádherný, milé ženy. Takže jestli by řešíte, co pod to, inspirujte se na našich videích a nebo vám tady rovnou ukážu malý tip trik, když dáte pod tady tyto bundičky jednoduchý top značky Kira ve stejném odstínu s lehonkou krajkou. Neuděláte nikdy chybu, protože to prostě vypadá báječně, skvěle, úžasně a proto to za Kira vytváří, abyste si kupovali dohromady rodinky a kompakty a celky. Když k tomu ještě přidáte trench coat, třeba například černý z kolekce La Gabriela, tak si myslím, že to vytvoří opravdu harmonický celek a trench coat vás chrání proti povětrnostním vlivům a tak si sukni, šaty, halenku a tak dále můžete vzít klidně i v horším počasí. Kde to všechno najít, to už víte na www.lagabriela.cz. Já se velmi těším na to, že se uvidíme příští čtvrtek opět v 18.00 na YouTube z Modu bez mola a určitě čekejte se střih z přehlídky, protože ta proběhla právě včera, takže věřím, že se nám všechno povedlo, protože tento díl je samozřejmě přetáčený a už začíná trošku nervozitka, přece jenom je to velká akce pro nás a tak vám budu vděčná, když tady za tento díl dostaneme určitě like, protože jsme vyrazili na Stříbrné jezero do Opavy. Kdo by chtěl navštívit tu lokalitu, proto to tady říkám, je to překrásná procházka a Opavané jsou právem hrdí na to, že mají takové místo pro relax. Takže jukněte určitě na toto video a kdyby se vám líbilo, tak víte kam vyrazit, třeba když si uděláte k nám do tohoto kraje výlet. Já vím, že mnoho z vás je z nedaleka nebo daleka a jezdíte občas k nám na prodejnu a pak chodíte různě po památkách, takže Stříbrné jezero právě v tomto období velice doporučuji. No a jestliže jsme se vám líbili, dejte like, děkuji vám za všechny vaše objednávky a děkuji, že chápete, že třeba expedice se nám může trošku zbrzdit právě z důvodu přehlídky, která je náročná před, v i po, takže za to vám ze srdíčka děkuji. No a chcete být součástí naší rodiny La Gabriela, tak tady bude lítat takové to kolečko, to je odběr kanálu, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. Já jsem vděčná za svou práci, že můžu obohacovat vás ženy o to, jak vidím módu já, hravě, veselé, kreativně, v různých stylech, v různých kombinacích, tak, jak móda má být pro vás všechny, má dělat hlavně a především radost. To znamená, měla by vás povznášet. Povznáší vás móda a baví vás? Zkuste se nad tím zamyslet do příštího dílu. No a já už se na všechny těším zítra na prodejně, protože samozřejmě, že tam budu. A budu se všemi těmito nádhernými kousky, takže můžeme si je třeba naskoušet, vyzkoušet, zkombinovat a také samozřejmě tam budou trenčkoty La Gabriela. Mějte se krásně. Naschledanou.